Hemrajzis je cvik přednostně se zaměřující na zadní část dehenního svalu. Jde o jeden z nejefektivnějších a nejuznávanějších cviků na hamstringy, logicky ale i nejnáročnější. Nejdůležitější zde je držet tělo od kolen k hlavě rovnoměrné tak, abychom skutečně přednostně zatěžovali hamstringy. Většina cvičenců není schopná provést celý rozsah pohybu v negativní i pozitivní fázi a proto doporučuji provádět cvik s odrazem ve spodní části pohybu. Důležité je během odrazu neměnit pozici těla tak, abychom uchovali napětí v zadních stehních svalech. V dalším díle si ukážeme, jak velice efektivně posílit kvadricepsy bez použití speciálního vybavení.